Kypr 2009. Dostal jsem se sem po dlouhé cestě a dlouhá mě ještě čeká. Dorazíme do hotelu. Za chvíli. Jak tenhle příběh skončí, nevím. Ale dobře vím, jak začal. Všechno to odstartovalo u Emera. Emer měl kamaráda, byl pro něj jako starší bratr. Kdykoliv se dostal do Brindy, pomohl mu. Jmenoval se Ali, ale ve městě ho znali spíš podle přezdívky. Nepřeskočilo tě trochu, chlape? Směješ se mi do ksichtu a přitom neudržíš pracky v klidu. Je tohle možný? A asi si děláš srandu. Nikdy jsi neslyšel o mý přezdívce? Pane Ali, znám vás moc dobře. Šéfujete ochrance v kasinu. Na mou práci jsem se neptal, kamaráde. Tak, jak mi říkají? Pane Ali, já mám to... Vysoký tlak. Proboha, sekne to tady se mnou. Přísahám. Co to má přezdívka? Ali Kleštič. Ne, nedělejte to, ne, pusťte mě, ne, prosím. Emer měl ještě jednoho kamaráda už od svého dětství, ale byl i jeho prokletím. Džengis. Paní Eishan už je nahoře. Poslední hra už jdu. Dneska mám šťastný den. Emer měl taky jednu dívku, kterou šíleně miloval. Zbožňoval je a dal by za ní život. Eishan. Dobrý den, Eishan. Dobrý den. Manželovi jsem to řekla. Ještě poslední hra a jdu? Přesně. Dneska má šťastný den, co? Proboha, jak je to možné? Na to si opravdu nezvyknu. Vy čtete každého jako knihu. Každého ne, Aileen. Jen ty, co mě mají rádi. Dobrý den, paní. Dobrý den. Ten host, co má prezidentské apartmá, pan Ezel, už přijel? Ne, prosím, bude to za chvíli. Pan Ezel u nás bude bydlet poprvé. Chce, aby odjížděl spokojený s hotelem i s hernou. Rozumím, paní Eishan. Má zvláštní přání? Vlastně ano, nechce, aby mu někdo chodil do pokoje bez jeho vědomí. Jeho asistentka to zdůrazňovala. Dobře. Pěkný tajnůstkář náš host. Emer byl dobrý hoch, ale měl jednu hroznou chybu. Příliš důvěřoval lidem. Jenom proto, že je měl rád, si myslel, že je zná. Kdyby šlo vrátit čas a já si s ním mohl promluvit, řekl bych mu: Emere, každá zrada začíná láskou.
Buďte vítán, pane. Jmenuji se Ezel. A přijel jsem, abych se pomstil. Ezeli, mají tady i orientální masáže. Co takhle skočit dolů a dát si masáž, trochu si oddechnout? Nechceš? Tak povídejte, Fo. Jistě, šéfe. Ezel Bayraktar, 32 let, svobodný. Žádní známý příbuzní. Narozen v Istanbulu. Ezel se vynořil na scéně před 4 roky. Předtím o něm nikdo neslyšel. Monte Carlo, Vegas, Buenos Aires. Jméno se objevuje u 20 velkých her. Hodně vyhrává, hodně prohrává. Někde úplně obyčejně rozhází peníze, jinde dá na frak těm nejlepším. Má něco na triku? Je čistý, nikdy netrestaný, bez záznamu v kasínu. Nenamočil se. Čistý jako sníh. Teda, to se mi nelíbí. Je až moc čistý. Zmizí a zase se vynoří. Sehraje parádní party a potom zmizí. Nikdo neví, odkud bere peníze. Ani co přesně dělá. Divný. Snídaňový rituál. Vytoč tohle číslo, je to známý u policie. Řekni, že ho prosí Ali Kleštič. Ať dá vědět, jestli něco na Ezela má. Dobře, a co přesně se chceme dozvědět? Všechno. Tohle jsou velcí hráči, Tefu. Umějí hotel přivést k rozkvětu, ale i ke krachu. Takovýmhle lítají u stolu miliony dolarů. A my chceme, aby lítali směrem k nám. Jasný? Aliho slavné kleště. Pořádně opilý Džengis. Krvavé přepadení herny, člen ochranky zabit. Nejúspěšnější podnikatelka roku v cestovním ruchu. Teď poslouchej, budeš mě informovat o každém kroku toho chlapa. Mám si dát na něco pozor? Jak dlouho už tady pracuješ, Tefo? Víc než týden?
A samozřejmě, ještě na sobě musíš hodně zamakat. Měj oči otevřený. Naší prací je mít se na pozoru. Já takovýhle znám. Dělají ze sebe tajuplný, ale ve skutečnosti stojí všichni za houby. Jsou to zbabělci. Rozuměl jsi? To doufám. Máte pravdu, šéfe. Každý jeho pohyb, hochu, každý i malý pohyb. Co jí, co pije. Jaký ženský se mu líbí. Taky jaký má chuť. Jestli je pravák nebo levák, jaký mu týmu fandí. Odkud bere všechny ty prachy. Co je ten chlap vlastně zač? Byl v cizině nebo někde jinde? Kde byl předtím? Zkrátka dobře. Ezel Bayraktar, kdo to je? Istanbul, 1997. Počkej, synu, stůj! Kam se žene? Je jako vítr. Chce vidět bratra dřív než můj. Před 12 lety se Emer vrátil z vojny. Chtěl začít nový život. Tatínku. Mami, ty zase vidíš. Tati, máma, vidíš, vždyť jsem ti to říkal. Co smysl, Helo, matka vidí líp než ty. Co, potřebuju snad zdravé oči, abych viděla své vlastní syny. Jeďte třeba na druhý konec světa, já vás stejně ucítím i mezi tisíci. Maminko zlatá. Jak pak se máte? Chvála Bohu, syn se mi vrátil z vojny a už je z něj chlap. Jestli se nemám dobře já, tak kdo? Co je, brácho? Mluvím tu s otcem. Oni taky přišli. Tak kdo? Budou mít řeči. Tať si říkají, co chtějí. Musel jsem ti dát pusu. Hele, přestaňte s cukrováním. My kvůli tobě nechali práce. Dali háby. Prohoď s náma slovo. A dej pokoj s hábím. Už je s tebe chlap. Teď stačí Ali. Ne tak rychle, hábí. Nejdřív se musím vzpamatovat, pak se uvidí. No tak jo. Co je? Ty jsi něco vypil? Slavil jsem tvůj návrat, no. Ty jsi to zase rozjel. A jak? Když jsi tady nebyl, často jsem to parádně rozjíždil. Ty jsi teda číslo. Pařil jsem, aby si mě mohl dát dokupy. Tak teda dík. Bráško! Vyfoť nás!
Moc se mi stýskalo, Eishan. Teď už jsem tady. Tak proč se tváříš takhle? Co se stalo? Na vojně jsme se jednou dostali do pasti. Vrhli jsme se do jedné tmavé jeskyně. Emere. Seržant ukazuje, že už mám střílet. Jenže já stiskl ruku v pěst a nepovolil. V hlavě jsem měl, že držím tvoji ruku. A když ji otevřu, tak mi zmizíš. Bylo to legrační. Seržant ji chce otevřít a já ji tisknu. A otevřel jsi potom? Jasně, že jo. Dostali jsme se do přestřelky. Ale podívej teď. Nikam jsem neodešla. Přijdem tam pozdě. Tvoje matka si řekne, že si jejího syna nezaslouží. Matce jsou tyhle věci lhostejné. Vidí lidem do duše. Neříkej. A co tak asi vidí ve mně? Dívku, kterou miluje její syn. Co tohle je, chlapče? Ty jdeš z nějaké svatby? Džengis má na sobě motýlka. Ale ne, pane Mimtazi, přišel jsem s prácem. Víš, jak otevřeli ten hotel na pobřeží? Je tam i kasino. Tam Džengis pracuje. To tam zpíváš, nebo co vlastně? Je to herna, mami, že jo? Kasino je anglicky herna. Výborně, hochu. Je to samozřejmě tvoje věc, chlapče. No. Už jste všichni dospělí lidé. Ale v božích očích je hazard veliký hřích. Já tam jenom pracuju, pane Mimtazi. Nehraju karty, nebo tak. Z hříšných peněz nic dobrého nekouká. Dostanou člověka do potíží. Tohle sice můžete tvrdit, ale tam chodí takový lidé, nevím, přímo se topí v bohatství. Opravdu. Hlavní bohatství je tady. Ukazuje srdce. Musíš mít bohaté srdce. Pod touhle střechou nemá jiné bohatství místo. Pravda, Emere? Mhm. Jo, říkala ti to Eishan? Co? Eishan tam taky začala pracovat. Ty jsi mu to neřekla? Ajaj, to jsem tomu zase dal. Já jsem blbec. Kde jsi začala pracovat, holčičko? No přece jako já. Tam v herně. Ale v žádné herně. Na recepci hotelu. Aha. Opravdu? Poprosila mě, abych se pozeptal, jestli tam nemají pro ně práci. A já to hned zařídil. Mám tam dost dobrý vztahy. A co bude se školou? Dělá se tam po večerech a dobře platí. Vždyť víte, pane Mimtazi, že studuju cestovní ruch. Bude to jako stáž. Jsem jen na recepci. S hernou nemám vůbec nic společného. Jasně, že ne, děvče. Ty bys nic takového nedělala. Donesu vám čaj. Jdi, bude hotový. Odpusť mi to. Řekla bych ti to, ale nějak nebyl čas. Ale... Žere ti hlavně, že jsi to neslyšel ode mne. Ale proč si to nejdřív neřekla mně? O co jde? Říkám ti to teď. Měla jsem strach, že se budeš zlobit. Bála se a stejně si nastoupila. Nebo mi později nedovolíš chodit do práce? Jak to s tím souvisí? Poslyš, budu se doma starat o děti? To by byla nádhera. Dobrá. Cokoliv si bude pán přát.
Pardon. Super holka. Nekecám. Měl si to vidět v hotelu. Šéf recepce na ní zíral jako na zjevení. Co to meleš, Džengizi? Ale nic, jenom tak kecám. Ejšan je prostě kočka. Na to si musíš zvyknout. Kamaráde, copak bych nechal tvoji holku na pospas zvěři? Dohlížím na ní, neboj. Starej se o svoje. Ejšan má vlastní rozum. Nerozčiluj se. Jenom tě chráním, hochu. A teď poslouchej. V tom kasinu jsem hned všechno prokouknul. A co jako? Je to takhle. Na žensky si musíš dávat pozor. Máte se rádi, žádný problém. Tohle už stejně každej dobře ví, ale tím to přece nekončí. Koukni, holka teď objevuje svět. Poplete jí hlavu. Jdi s tím někam, Džengizi. Ne, počkej ještě. Dvě věci nezapomeň. Peníze a překvapení. To se holkám děsně líbí. Ale moje Ejšan po penězích nepráhne. To nikdo, kamaráde, nepřu se. Všichni prahnou po tom, co si za ně můžou koupit. Musíš vydělávat a starat se o překvapení. Vydělávat prachy a dělat překvapení. Na to zbalíš i Klaudy Šifrovou, neboj. Ty seš ale mizera, to ti řeknu. Usmíření? Vždyť jsme se nehádali. Já už si na ty tvý blbosti zvyk. To taky není ono. Nejde to. Cokoliv tě připnu, je vedle tvého lesku matné. Moc děkuju. Líbí se ti? Hezký. Večeře čeká, ať nepřijdeme pozdě. Co ti je? Nic mi není, jdeme, Džengizi. Co ti sakra je? Řekneš mi to. Pustil bys mi zápěstí, prosím. Co ještě chceš, Ejšan? Můžeš mi to říct. Máš přece všechno. Dostala si, co jsi chtěla. Já nic nechci. Dej mi pokoj, Džengizi. A nech mě chvíli v klidu. Víš, co je tvůj problém? Chceš od světa všechno, ale vůbec nic za to nikomu nedáváš. Nemluv jako malý dítě. Co chceš, abych ti dala? Lásku? To stačí. Vzpomínáš si nebo ne? Co se dnes stalo? Co se stalo? Dneska přesně před 12 lety. Jdu se trochu nadýchat čerstvého vzduchu. Řekni mi něco o té večerní hře. Tady prosím, pane Ezeli. Vzadu mají speciální místnost, kde se hraje. Jeden hráč je Rahmi. S ním potíž nebude. Ale pak přijde jeden Bulhar. Znám ho z dřívějška, je moc dobrý. Popíšu ti jeho hru. Přeji dobrou chuť. Moc děkujeme. A ještě Džengiz, že? Je nejlepší. Je lepší než já. Na tebe nemá nikdo, Ezeli. Když lžeš, hraješ si s prstýnkem. Opravdu? Divný. A Ejšan taky hraje? Občas. Když je hodně v banku, přidá se. Nebo když ji něco nebo někdo zaujme.
Jak dnes vypadám? Jsi přitažlivý, bohatý, elegantní. Istanbul, 1997. Hele, Ali, můžu jít dneska o něco dřív? A důvod? Slíbil jsem to Eishan. Chci ji někam vzít. Džengis mi včera něco povídal. Nevěřil jsem tomu. Ty to fakt myslíš vážně? No jasně. Dej pokoj, co si děláš násilí takhle na začátku života. Podívej, Eishan je hodná holka, děsně milá. Ale starat se o živobytí a otravovat s dětmi? Přeskočilo ti hochu. Ali Abi. Jsem do ní zamilovaný. Ty ses nějak rozněžnil, abys mě tady ještě nezačal líbat. Můžeš. Jednou to tady zabalím, seberu se a vypadnu z téhle ubohý pitomý čtvrti. Věř mi. Zdravíčko. Aha, Algun. Jak je, šéfe? Ujde to. Hele ty, vyměň mi v autě olej, jo? K sakru, já nevím, do čeho se mám pustit dřív, vážně. Čemu se směješ? Jsem snad směšnej? Ne, vám já se nesměju. Ty seš tady nové, viď? Co se jí začmejde, že se mi směješ do ksichtu? To si špatně vykládáte. Už buď tichá. A jdi se podívat na auto. Blbci. Přivalí sem od někud z hor a Istanbul se má řídit podle vás? Ale šéfe, tenhle je tady novej? Jo. Ta tvoje kára je žihadlo. Jasně. Měl bys nás vidět na silnici. Ženský za ním běhají jako steklí. Tomu věřím. Ale ne, koukej, tak je pěkně poškrábaný. No nekecej, řekni kde. Koukej, přece tady. Co to sakra děláš? No nezblázil ses? Nechobej. Řekni, nemáme třeba zkontrolovat i tvoje nádobíčko, a co šéfe? Ještě jednou uvidím, že se chováš jako hulvát, přidám ti 100 koní a pomažeš odsud, až se ti spálí gumy. Je ti to jasný? Jestli jsi rozuměl, zamávej stěračema. Ty seš mrtvej, seš mrtvola, můžeš se těšit. Tebe tady prej všichni znají. A mě taky poznají. Víš vůbec, jakou mám přezdívku? Jsem Ali Kleštič. Už ti došlo proč? Ty jsi zavařila kvůli mně. Ali Kleštič, jo? Ty jsi ještě tady? Mazej už. Vem svou kočičku na nějaký pěkný místo.